Zavedeme vás na zámek s prastarou historií, v níž nejméně dvakrát vyhořel do základů, a s historií nejnovější, v níž ho málem pohltila voda. Ale nakonec se vše v dobré obrátilo. Ten zámek stojí v městě Tachově, nebo ještě lépe, kolem zámku leží město Tachov. V létě roku 1427 se do Čech valila mohutná vojska křižácká. Ze severu Sasové, Braniboři, Durinčané, z jeho západu Bavoři, Nizozemci, Švýcaři a Švábové. A všechna ta vojska obrovská oblehla město Stříbro. Proti nim vyrazilo české vojsko, vedené knězem Prokopem, v síle mnohonásobně menší. Když však husité ke Stříbru se přiblížili, padl na křižáky tak náramný strach, že počali utíkat k Tachovu. Tu se na naléhání papežského legáta sešikovali, ale pak znovu, dva dny později, dali se před Prokopem na zběsilý útěk. A město Tachov ještě před 3 týdny vítající Bavory bylo obleženo a 11. srpna i s hradem dobyto. Starodávný pomezní hrad Tachovský byl zachován. Až na konci 30leté války byl vypálen Švédy a později přestavěn v barokní zámek. Když se začala stavět tato přehrada, bylo rozhodnuto, že do její hráze přestěhují bagry, tatrovky a buldozery Tachovský zámek, pochopitelně rozbořený. Zámek tenkrát ovšem vypadal jinak než dnes. Střídání majitelů i jeho využití vykonalo své. Prozatím alespoň dva z řady těch, kteří do osudu zámku zasáhli. Vedoucí odboru výstavby Městského národního výboru Stanislav Váchal. Dobrý den. A tady předseda Městského národního výboru inženýr Jaroslav Mašek. Za těmito dveřmi a ještě za těmito dveřmi najdeme historické rozhodnutí zámek nebourat, ale rekonstruovat v akci Z. Tady je výsledek této akce. Fortelná práce, není-liž pravda. Tak si ještě chvilku s námi rozhlížejte a k tomu pár strohých čísel. Za 6 let se začalo úřadovat na Městském národním výboru, hodnota díla 6,5 milionů. A za dalších 8 let vyučovat v Lidové škole umění, která má hodnotu 9,5 milionů korun. Thank you.
finanční prostředky, které byly vynaloženy na celou tuto rekonstrukci, byly dány v té první části z fondu Matesa a zbývající částka finanční byla dána okresním národním výborem z fondu rozvoje a rezerv. Proto bylo možno dosáhnout dokončení celého tohoto díla a tím dát městu Tachovu takovouto dominantu, na kterou jsme všichni právem hrdí. Další rozhovor bude v impozantní ředitelně Lidové školy umění s ředitelem Františkem Troblem. Ale nejdříve malý pohled nazpět. Byli jsme rozloženi po celém Tachově v 5 budovách, z čehož 3 byly určeny pomalu k demolici. Takže jsme s chutí uvítali, když jsme se mohli 1. června 1983 nastěhovat do této budovy, která je skutečně velice krásná. A mohu říct, že od samého začátku sem proudí návštěvy z celé republiky, a nejenom z republiky, ale i ze zahraničí. A my jsme na tu naši lidušku skutečně pyšní, protože to je škola krásná. Máme asi 6 žáků, 25 učitelů. A nejenom to, máme i značné úspěchy nejenom v kraji západočeském, ale i v celé republice. Celý měsíc jsme dopoledne stěhovali učitele v moderácích. Po obědě zase ustrojeni tak, aby mohli vyučovat. Mohu říct, že jsme chodili ke konci toho měsíce se skutečně velice vytaženýma rukama. Okresní město Tachov čítá 12 700 obyvatel, z toho 2105 žáků základních škol a z toho 600 žáků Lidové školy umění. Rádi mlsejí zmrzlinu, dívají se v televizi na Macháše Bestovou, hrají si na indiány. Pozor tady v tom pianissimu na tempo, jo? Zpomaluješ tady a trochu intonace na začátku. Máme to ještě jednou. Je koní málo a tak řechtám jako hrom a je koní milion. Hmm.
si to chyť. Hezky je takhle přitláčet, jo? Ten váleček přimačkáváme ze zhora, ne ze strany, aby jsme získali nějakou sílu toho střepu. Ano? Tím se nám to líp vystaví. Tak jako když dělají zeď zednicí, tak taky nedávají cihly na vejšku. Podívejte, jak vyšla hezky ta zkouška té glazury. Jak to je to hezky spečený. Barevný. Zase jedna hlava. A vymalujeme to jako vymalovánku. Nekresli podrobnosti, Martino. Kolikrát to mám říkat? Hlavu jako kouli nebo jako hrušku, ruce nejdřív jako hůlky, pak je obalit, oblíct, hotovo, figura hotová. Krista pána, jít to do vás tluču rok co rok a... Martine, pozor, když se ta ruka natáhne, tak musí dosáhovat do polovičky stehen asi, tak aby ti to nevyšlo jenom do pasu. No, vidíš to, tuhle pokračuj s tou hlavou a aby tě ty nohy nevyšly mimo papír, aby se nemusela malovat po lávici. Tak Martine, ta noha je tady moc pokrčená, tu asi trošku opravíš. Malinko ji narovnáš, posuní trošku dopředu, aby ten pohyb byl přirozený. Takhle to vypadá, jako že chce vyrazit ke sprintu, ale on ten chlapec jenom jde do školy. Je náš zámek. A v podzámčí je starý mlýn. A na něm teď pracuje ta parta, která se říká Dětkostroj. Ta parta náš zámek vlastně znovu postavila. A z mlýna teď staví nové kulturní středisko. Až na konec, až ty sekundy. No, dobře. Tak jdem, tu vyhrávku a... Jo. Zahrajeme vyhrávku a přechod, jo? Dva takto do přechodu budou. Nebudeme rušit, jenom na vysvětlenou. To nejsou chočtí dudáci, to jsou kantoři tachovské lidušky. Jak je vaš vesničko, tak je má holčička, černé oči má, mě se vysmívá. Takovej hasníku, jako jsi ty. Já umím karty na pivo vytancovat, já nevím, že mě nechceš. Kdybych já tě chtěla, já bych tě vzkázala, já bych tě vzkázala, pozdrav.
Tento mikrobus veze každé pondělí jednoho učitele a jeho třídu na chalup v horách do lidové školy umění v přírodě. Za 4 dny se zde naučí prý více než za půl roku ve městě. Tachovský nápad, vlastnoručně realizovaný a úspěšně provozovaný. Čtyři, raz, dva, tři, čtyři, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Pozor. No, to nezahral nic. A ten palec mi tady nechle nekruť. Teď. Nedupej tolik. Dupej si jenom palcem. 3, 4. Nezrychluj. Děti, svačina! Teď ještě jednou a naposledy. V tomto městě žije 12 700 obyvatel, z toho 9105 žáků základních škol. Lidová škola umění má 600 žáků. Tedy každé čtvrté dítě zde hraje, zpívá, modeluje, tančí, muzicíruje v tom krásném zámku Tachovském.